Učíme se? Tady Fety. Objednal bych si 2 velký pici, 1 s kukuřicí a 2 se salámem. Cože nemáte? Cože nemáte? Vysočinu? Fety, nemůžeme ti dovízt pizzu. Máme totiž prázdnou lednicu. Včera jsi tady pil, když byl ponocnej a měl z haluze byl spochcanej. Naše servírka tě nestihla, má totiž malý kozy, do školy chodit nestihla. Teď jenom pracuje ta coura a objednává pici jako kurva. Někdy týpkovi vykouří, někdy pizzu objedná, někdy uteče a doma brečí. Ale Fety, my ti nic nemůžeme dovízt, protože všechno sežral si to. Byl tady včera a sežral si to. Byl tady včera